Vítejte u podcastu Kecání o lítání. Ze studia vás zdraví. Michal Orlita. Kterého zřejmě všichni znáte. Někteří mu říkají letecký evangelista, jinak je to samozřejmě pilot, instruktor a autor blogu orlita.net. Dále je tu s námi Vítěz Novozámský, řídící letového provozu a kromě toho také pilot. A v neposlední řadě vás zdraví Adam Jandora, taktéž řídící letového provozu, pilot a zakladatel projektu Erguru.cz. Dobrý den posluchači a posluchačky, vítáme vás u dalšího dílu a dnešní téma, tak inspiraci jsem našel, to říct, na sociálních sítí, na jedné nejmenované letecké skupině na Facebooku, tak tam někdo sdílel nějaký článek nebo spíš úvahu, ani jsem teda do té doby nevěděl, že se tomu tak říká, na téma anglicky je to, že wake up call, česky by se to dalo přeložit jako Nevím, navázání spojení s probuzením, nebo budíček, nebo jak to nazvat. Budíček bych asi. Budíček, jako. možná no. Co, co to je? Můžeme si to ukázat na příkladu. Máme dva druhy, jak navázat spojení. Tuřany Věš, Oskar Kilo, Golf Kilo Alfa, dobrý den. Oskar Kilo, Golf Kilo Alfa, Tuřany Věš, dobrý den, vysílejte. Oskar Kilo, Golf Kilo Alfa, Skunovic do Tuřán, bla, bla, bla. Tak dále, a a tak pokračovat? Dále. Tak to, toto byl ten wake-up call. Jo, že teda, když to teda komentuju, že vlastně Michal probudil toho řídícího tím, že napřed vlastně jenom řekl volací znaky, dobře řekl dobrý den ještě Což to a, dobrý den a asi není úplně, není úplně správně, ale používá Taku, se to a určitě nik, to, nikdo, je, někdo nám vzal, ale je to takové nikdo smušné, to, že? Tak. Vlastně tím jakoby vyzval toho řídícího, no ohlásil se mu a lépe řečeno ten řídící mu vlastně odpověděl a vyzval ho co dál. Ale wake up neznamená, že tam ten vítěz na té věži do teďka spal? Jo, spíš jde o to vlastně nějakým způsobem. Já jsem upoutal jeho pozornost, aby měl čas se soustředit. Hel, tady mě někdo volá, bude něco chtít a tak nějak jsme tak. se naladili na společnou vlnu komunikace. Tak a druhý případ by vypadal následovně. Tu řanyš z Krkoliv, Golf, Alfa, dobrý den, Skunovic do Tuřá, za okamžikany, blablabla a tak dále. Oscar kilo, golf kilo, alfa, čekejte. Tak. A mám to. Takže teď jsme si krásně ukázali i, i potenciální riziko nebo nevýhodu, když ten nový kol, nebo tady to ohlášení se spočkáním přeskočíme. Čili jde tam v podstatě o to, jestli, no dokonce tam byla diskuze o tom, co je teda lepší, jestli napřed, řekněme, pozdravit nebo říct volací znaky, počkat a nechat se vyzvat nebo rovnou to začít solit. Ale ono není potřeba o tom diskutovat. Existuje předpis L10 svazek 2, kde je to vlastně popsaný, kdy, kdy, máme udělat tady to volání vlastně a nebo rovnou začít vysílat. Takže je tam daný, že pokud má ten pilot, který chce navázat spojení jistotu, že to spojení naváže, že tam bude kvalitní spojení a že nedojde k a tak podobně, tak může začít rovnou vysílat. Myslím tě, A jak já tu jistotu můžu jako pilot získat? Je to, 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 není je to právě, tam někde napsané v tom předpise. To není, ale právě o to jde, jo? Že Není jistota, že si řeknu, jo, tady jsem se hlásil 20krát, tak se dneska se tam zahlásím zase. Zjednodušeně si to můžeme rozdělit, že teda tu jistotu, řekněme, má většinou ten niferlet, protože ho přelaďuje jeden řidič na druhýho, takže víme, že ten druhý nás nějakým způsobem očekává, že máme správnou frekvenci, že všechno funguje, takže tam to můžeme nazvat tou jistotou a ten i se prostě rovnou ohlásí a jenom v podstatě řekne, že má třeba flight level 8.0 a tak dál. Neprobíhá tam to klasický dobrý den, počkat a tak dále. Ale řekněme u VFR letu, tak tam většinou, pokud letí z neřízeného prostoru a chce letět do řízeného, tak z pravidla ten řídící o něm předem neví, takže vlastně ten, ten VFR let mu může vstoupit jednak do situace, kdy třeba ten řidič si potřebuje řešit zrovna, zrovna chtěl říct něco jiného důležitého. Takže není úplně vhodný, když se tam najednou z čista jasna zablokuje frekvence na 10 sekund, než někdo řekne, že chce letět výhlídkový let někam a ještě zpátky a pokud by bylo možno a tak dál. A zároveň my vlastně v tuto chvíli nemůžeme mít jistotu, jaký budeme mít spojení, nebo jestli ten řidič na nás bude mít čas a tak dál. Takže tam rozhodně je to vhodné udělat tady ten wake up call, tady tenhle ten typ, že se ohlásím tímto způsobem, že třeba tu řany věš, Oscar Kilo, Alfa Bravo, Charlie, dobrý den a počkat, než to rovnou celý vysypat. Jo, takže tady ty, ty, rizika prostě, to jsme se možná už v nějakém díle bavili, že skočím někomu buď do řeči rovnou, když bych teda ani nepočkal jako na té frekvenci. A jak dlouho se má počkat? jako není to striktně nikde napsaný, ale já dedukuju, nebo dedukuju, jako já to takhle pro zjednodušení žáky učím, že se dá odrazit od toho, že právě v té zmíněné L10 tak je daný, že každá letadlová stanice by měla mít, nebo ten řídící by měl každé letadlové stanici nechat aspoň 10 sekund čas na, na přípravu odpovědi. Čili z toho se dá vyvodit, že každý, každý pilot má vlastně právo využít, <laughs> řekněme, 10 sekund ticha, než tomu ředícímu mu odpoví. Třeba bude počítat něco, když se ho ten řidici na něco zeptá. Čili dá se z toho odvodit, že pokud se chci někde ohlásit a není to nic urgentního, prostě můžu si dovolit počkat 10 sekund, tak já doporučuji naladit frekvenci, počkat zhruba těch 10 sekund, pokud vidím, že je vhodná chvíle, tak se ohlásím. Samozřejmě, když je to něco, že už jako mě tlačí čas, že se potřebuji rychle ohlásit z jakýkoliv důvodu, počkám klidně vteřinku nebo dvě, ale aspoň to. Ale tak. aspoň počkat, protože, protože nemůžu ne, přeladit a hned do toho skočit. No, jako jako může, 10 vteřin je hrozně moc. Může, ale... Ale je to, nevěřili byste, jak často se to stane, že se právě někdo trefí přesně do té chvíličky mezi dvouma relacema. Hmm, no a pak, je, pak prostě je z toho as, takový as, maglaj. Aspoň vteřinu, dvě počkat no. v každém případě. Ano. teda bych se zeptal na jednu věc a slychávám to po rádiu, myslím si, že je to úplná blbost v době, ale prostě tuřany věš, tuřany věš. zde Oscar kilo, golf kilo, alfa, to, že někdo říká volačku dvakrát, podle mě to není vyloženě špatně, myslím si, že to v tom předpisu snad někde možná a je, ale podle mě v dnešní době s dnešními rády je to naprosto zbytečné, jak se na to díváš. Já myslím, že to je nějak, že dneska už to tam snad je jako, nebo no takhle v dnešní situaci není správně to říkat tam. já si myslím, že to je zbytek z nějakých starších dob. No jako z starých to je určitě postupama. mož, a možná už to není ani správně, no. ale prostě je to, je to blbost to říkat dvakrát. Vždy. No rozhodně je to zbytečné, to jo. To. A myslím si, že i jako na dnešní jakoby druhý rádi kvalitní rádi a prostě je to rádio tady, dneska není správně. tak, že, to, že lovíš každé desáté slovo, hmm. ale buď to spojení máš nebo nemáš. Jako asi trošku jiná situace, co jsou ty sdílené frekvence, které má více aeroklubu mezi sebou, ale tam si myslím, že, nebo aeroklubový letiš na klubu, ale tam si myslím, že je lepší radši říct tu volačku té, toho, té pozemní stanice na začátku vysílání, odmeldovat celé vysílání a potom to říct na konci. Ale v případě tady stanoví, že jako Tuřany věž nebo Praha radar, tam opravdu nedává nejmenší smysl hmm. to říkat dvakrát. To určitě ne. Jo. Já teda nevím, jestli nahoru vojáci to třeba dneska nemají, jako dodnes. Protože občas se mi stane, když se mě hlásí nějaký vojenský pilot, ať už vrtulníků nebo, nebo nějakého letadla, jenom občas teda, ne, že by to dělali všichni, tak to taky řeknu takhle, že Tuřany věž, Tuřany věž a. Tak já nevím, jestli to třeba ti vojáci nemají dodneska. Pokud jste voják a posloucháte nás, můžete nám to napsat na infozavináč v nějakým dalším dílu, to můžeme uvést na pravou míru. Nikdo z nás se nepohybuje tady ve vojenském řízení, takže to nevíme. Proč jsem o tom mluvil, je to, že má, pokud máte volací značky, zejména u některých utralky, letadel Oscar Kilo, Bravo, Uniform Delta 4.2, je ta značka strašlivě dlouhá. Hmm. A pokud to spojíte ještě s tím, že je to jméno to stanoviště říkáte dvakrát tak vlastně vy zablokujete frekvenci na půl minuty a, a ještě jste nic neřekli. A to buďte rádi, že nejste v Oberfaffenhofenu. Bylo, no jasně. Tam by to bylo <laughs> úplně hrozný. A tak naštěstí Oberfaffenhofen je PPR only, takže tam se hned tak nedostaneš, je tak to, je to jednoduché. Je no. A tam je to řízený nebo neřízený? To je, no, aspoň dřív to bylo řízené, jo. jestli je to řízené dneska, nevím. A. Já si to pamatuju z Flight simulátoru, teda, že tam bylo standardní povolení, myslím, že to byl Flight Simulator 2004 nebo kolik, že tam vždycky, jako, když si dal člověk nějaký ten generic flight, tak mu to dávalo tady tohle. No, tak je to, no, nevím, proč mě to uskvělo v hlavě. No. no. a, takže tam máme, tady v tomto díle ještě nebyla žádná kvízová otázka. Který letecký výrobce sídlil na letišky v Oberfaffenhofenu? To je dobrá otázka. No, to no já to nevím. Tuším. No. Tak nějaký německý asi, ne? No, ano, správně. Neptám se, neptám se vás, kde Obefafenofen je, taky jsem to dlouho nevěděl. Ně, někde u Dunaje, to je. Ne, není. je vlastně kousíček od Měchova směrem k Bodámskému jezeru. Mm -hmm. A dlouhé roky tam vsídlila firma Dornier, posléze Ferchald Dornier a tak dále. Mm -hmm. Tolik okenko do historie. Tolik do historie. <laughs> Ještě a, tam jsou nebo už ne? Tak, Ferchal, Dornier, už, myslím. Ferchal, tak Dornier zkrachoval několikrát, Dornier zkrachoval vlastně v roce 2000 dva Šel do insolvence a od té doby se to různě obnovuje a tak dále. To jsou prostě vlastně různé, různé další pokusy. Mm -hmm. Takže už víte, kde je oba <laughs> Když jsem tam pojel poprvní, tak jsem se taky musel podívat na mapy pro boha, kde to je. Tak, ale to jsme trošku odbočili od toho to je ale... Já bych možná tady k tomu wake-up callu ještě dodal, že samozřejmě to se bavíme o zvyklostech, zvyklostech tady v České republice. Myslím si, že v Evropě to funguje podobně, ale zase. Ale třeba v Americe tady ty wake-up cally opravdu nejsou zvykem. Tam je to hmm. dokonce tak, že pokud to uděláte, tak ten řidič vám neodpoví, protože on čeká, co po něm budete chtít. Hmm. Mně se to stalo, že jsem vlastně zavolal a nic. Říkám, že by tam nikdo nebyl. Zavolal jsem po druhé, nic. Potom někdo zavolal, vysypal to na toho řidícího, zrovna řidič mu okamžitě odpověděl a v ten, v ten moment mě došlo, hmm. jakou chybu dělám já, protože to prostě ten řidič tam byl jedna chystaný na to, že žádný věkapkol hmm. není a že to prostě na něho ten, ten pilot si hned. A když si nic nechtěl, tak ti nic neodpovídal. Přesně, on říkal, no tak jako co mu mám říct, hmm. jo, jako hmm. nic jo. No, ale zase určitě, určitě, i u nás budou situace, kdy tady to, to, ten wake up třeba nedává moc smysl, jo, že když bude nějak, se přeladíte na frekvenci a bude tam, bude tam silný provoz, nebudete budete se schopni dostat ke slovu, jo, že prostě přeladíte, počkáte dvě vteřiny a mezi tím získáte, nebo řidič si bude mluvit s jednou mašinou, potom hned s další a s další a s další, takže prostě už získáte, že dvě minuty se nejste schopni dostat ke slovu tak v ten moment dává smysl, že vlastně to na toho ředícího vysypete najednou, protože nebudete zdržovat ten ostatní provoz. A nebo to obletět. A nebo to obletět samozřejmě, <laughs> jako ta varianta. Jo, ale jako, že toto už je trošku asi, asi zase okrajový případ, který, který, nemus, který nebude opravdu standardní. Hmm. Jo. No tak ono to zase tak asi okrajový možná nebude, záleží jak kdy. To předem hmm. nikdy nevíš, jo, do čeho se trefíš. Někde určitě může být i postup, nebo no takhle. Pokud to někde bude, tak to určitě bude daný v nějakém ipu, nebo takhle. Že třeba po tu z nějakého letiště máš automaticky rovnou, bez jakýchkoliv Přechát, výzvy, no. přecházet třeba na nějaký departure nebo radar a rovnou buď monitorovat, anebo rovnou se tam ohlásit. A říct, ale to se většinou, to se většinou týká IFRových letů u těch VFR. Většinou znení, to, no. jo. A co těch... jsem ještě slyšel, zase týká se to IFRu, ale možná, když tak mě řekněte, jestli to používáte i i tady v rámci VFRového provozu, že jsem slyšel, jasně, že ten řidič, když přelaďoval to, to letadlo na další stanici, tak mu řekl, přejděte na frekvenci a call sign only v angličtině. Mm -hmm. To znamená, že prostě ten, ten, pilot věděl, že má zavolat na další frekvenci a nemá vysvětlovat vůbec nic jiného, co je, kam letí, proč letí, jaké má číslo bod, prostě řekne jenom značku, mm. to znamená v podstatě navázat spojení a nic dál, protože asi ti řidiči mezi sebou se domluvili, že je tam hrozně moc provozu, tak aby tu komunikaci maximálně zkrátili. Děláte něco takového i v případě vyfárového lítání nebo vás nenapadá žádný případ? Kdy? No ono, ono většinou je to spíš na škodu, protože ty piloti na to nejsou zvyklí na tohle a stejně. Takže v reálu v, reál, v reále spíš, jako uděláš, že mu zamotáš hlavu. Jo? Tak, tak, tak. Jako i Frum bych možná, jako už jsem, už jsem se s tím setkal, že že to kolega použil, že ohlásil předěte na další frekvenci a jenom oznam ten volací znak, ale u VFRu tím, že na to nejsou úplně jako zvyklí, tak. Ten často neušetří, že pak stejně on bude vysvětlovat nebo nebude chápat, hmm. co, co vlastně ten řidič no. po něm chce. Je no. fakt, že v jednom z minulých dílů jsme si vlastně mm. vysvětlovali, co to monitorujte, a to, mm. je asi, to je asi maximální úroveň takového nestandardního přelaďování, kterou můžete po běžný pilot chtít a dává to smysl. No, jako vlastně. tak, no. Ono taky hodně záleží, jaký jsou, nebo no mezi těma dvěma stanovištěma, mezi kterými se přelaďuje, tak jaký jsou ustanoveny takzvané koordinační dohody. Jak jsme si to říkali, je dobré že... téma, člověče, o tom bychom se mohli pobavit. Vše spolu koordinují ty řídící. Tak... No a jak to teda funguje tady, ta koordinace? Dobře, dám ti modelový případ. Tady jsem už letěl z Oskar Kilo Golf Kilo Alfa z Kunovic do, do Brna několikrát. Jo? Takže letím v Kunovici, je služba Věž, v Brně je služba Věž, já od, odletím někde u, u Zabuchlovem, se odladím z Kunovice Věž. A... Ty, ty na, na tu řany věš o mě víš, nebo nevíš? Na, jak to funguje? Jako ti řídící si hmm. mezi se letím bez plánu. Ten, hmm. jo? Teď zdal zrovna případ, kdy, nebo dvou stanovišť, které spolu nemají, takzvaně koordinační dohodu. Většinou jsou to, ty dohody jsou jenom tam, kde spolu ty prostory odpovědnosti těch stanovišť přímo e, sousedí. Anebo to je třeba velice třeba náměž by mohlo být. Ano, případ, jo? takže jo? vlastně my máme, nebo třeba konkrétně ta věž, tak má koordinační dohodu a nemusí to být jenom stanoviště řízení letového provozu, třeba ta náměž vojenská, ale v konkrétně tomto případě tím, že máme vlastně přímo na ctr nalepený ATZ Medlánky se svým TRGA v téma Brno, tak máme koordinační dohodu i s Aeroklubem nebo s provozovatelem toho neřízeného letiště. Což jako není výjimka, to je nevím, spousta, ale jako několik Jednotky, jednotky letiš po České republice to tak mají, že vlastně mají koordinační dohodu jako Dobře, a celo, přeloženo do běžné řeči, co je to koordinační dohoda. Jo, no, vlastně je to, jak, jak jsem zmiňoval to, ty koordinační hovory, tak vlastně paradoxně ta koordinační dohoda nám, nebo upravuje nám i ty koordinační hovory, ale naopak nám právě říká, co, co nekoordinujeme, co, co si nevoláme. Jo, že vlastně to je standardní jakoby věc, že si dva řidíci s něčem zavolají, a příklad, kdybych neměl se sousedním řidícím žádnou koordinační dohodu tak vlastně já, abych mu tam pustil směrem do jeho prostoru nějaký letadlo, tak bych mu předtím musel zavolat, předat mu informace o tom letadle, takzvaně tomu se říkalo EST, jako Estimate, výpočet. Mm -hmm. Takže mu řeknu v, v čase 2.0, já nevím, Oscar, Kilo, Bravo Charlie, 4000 stop, přímo nějaký bod, odtud sem požaduje něco, bla, bla, bla. A on mi řekne, jo, rozumím, přijal, no, takhle. No naštěstí toto už se nedělává, protože máme takzvaně automatizovanou výměnu dat, pomocí těch našich systémů a je právě popsaný v té koordinační dohodě, který informace o těch letech, které jsou i KM daný, jaký se mají předávat, tak je tam popsaný, který jsou předávány automatickou vyměnou dat, to znamená, že já ťukám do počítače, co to letadlo dělá a ono to automaticky, když je potřeba, tak to chodí k tomu dalšímu řídícímu a ten už to dopředu vlastně vidí, že to je jaký to je typ letadla, volací znak, jakou má výšku nebo jakou chce letět výšku. Ideálně, když má letový plán, tak to má samozřejmě už dávno předtím, tak si může zobrazit i jeho trať. A tímto způsobem vlastně ti řidiči vzájemně ví, co od toho druhého můžou čekat, ale zároveň jsou tam popsány i případy, ve kterých se musí vždycky jako extra volat telefonem. Jo, ono jich je teda řádově míní, než těch, co jsou automatický, naštěstí, ale z pravidla se jedná o nějaké nestandardní věci. Buď nouze, nebo, nebo nějaká, to může být nějaký zdržený let, ne? když tak. vlastně ten uh, přebírající řídící vlastně má výpočet na nějaký bod, to se trošku zabrušujeme do uh, ifrového lítání, protože u těch VFARových letů to až tak není, ale i u nich se to může stát. Hmm. Když se vrátíme k VFRům, teda tak třeba poletí někdo z Chorvatska, uh, dostanu nějaký výpočet na uh, předpokládaný čas uh, přistání na, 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 na nějakým daným letišti, ale protože ten Fouká třeba silný protivítr nebo něco, to letadlo se spozdí a dostanu informaci třeba od sousedního stanoviště, třeba od Vídně, že let bude spožděný, nebo vidím už na radaru, že se blíží hranicím, ale je to dávno po té době, kdy už tam měl být. Tak můžu tomu následujícímu mu dát vědět, tenhle ten let bude spožděný zhruba nevím, třeba o 30-40 minut, hmm. aby on po něm zbytečně ne, nepátral, nehledal vlastně, kde, kde, kde to letadlo je, protože už hmm. na něj dostal oznámení nebo notifikaci o tom, že to hmm. letadlo tam přiletí v nějaký čas. Hmm. Ale tam v ten čas nepřiletí. Případně ti může říct, že už třeba není povolen ten, to je teda asi hodně jako výjimečný případ, ale I to že může. už mají třeba naplněnou kapacitu nějakého sektoru, kde se to hlídá a v tu chvíli to letadlo vlastně už tam není připuštěno. Mně se jí... tady toto stalo, že jsem měl vlastně plánek, který byl ještě předtím, než byly vyhlášeny té ráčka vojenské, nebo to byly té ráčka hmm. TSAčka a po, prostě se mě nepovedlo odstartovat do té doby a najednou jsem nemohl posunout plánek a potom prostě ten můj let kolidoval s těma prostorama. Když startoval hmm. 10 minut předtím, tak ještě jsem tam a prošel, ale tím, že už se začalo bojovat, tak už se najednou to byl problém, ani mě to nenechalo posunout plánek jako na Pra Information, mě to vyřešili, jako pan kolega byl jako skvělý, nápomocný, ale bylo jako byl to takový hodně okrajový případ. Dobře, ale já jsem se k tomu předávání ptal, protože hmm, přemýšlím na jako, jak asi nejmo, jako nej... Nejjasnějším případem, ale poletím, jsou na Praha Information, nemám plánek, o, teď hmm. řešme, že půjdu bez plánku, to zná Praha Information, ví, že letím z bodu A do bodu B a teď se blížím do, prostor do prostoru a budu chtít průlet CTR-kem. Probíhá tam nějaká komunikace toho typu, že ten Praha Information, ty informace, které předpokládá má v počítači, že asi cokoliv, co, co takto řeknu, on si zaznamenává do počítače, dělá nějaký strip nebo něco, tak on ti ten strip přehodí, to zná, že v momentě, kdy já se ti ozvu, tak ty už o mě trošku něco víš, nebo prostě ty o mě nevíš a já se ti objevím z ničeho nic. Že nepředpokládám, hmm. že by Praha, Praha Info volal, volal tobě, hele, za dvě minuty ten, hmm. ti tam přiletí cestna bude žádat průle do severu na jich. To určitě nedělají, to by protože bylo by nedělali protože v zápětí jo? ten pilot tam to řekne znova a vlastně. Jasně, a není to něco, že, že, jako, že, ty bys měl víc času na se na to připravit, že prostě když, hmm. to bude, že když to bude mašina v nouzi, tak ti, tak tě třeba zavolá, protože to je výjimečná hmm. situace, ale prostě běžné průlety určitě, určitě no. ti nevolá dopředu, ne? Ne, ne, v tomto konkrétním případě ne a hlavně to by bylo jenom na obtíž, a to bychom se všichni utelefonovali k smrti, protože v tomto případě, že jo, já nepoznám vlastně ani jestli to letadlo, co letí někde z neřízeného prostoru, ke mně přechází od, že byl předtím na Praha Information, anebo jestli nebyl nikde a ohlašuje se až ke mně, protože vlastně mě to ani v tu chvíli nezajímá. Stejně mi všechno odmelduje, úplně stejně, jo, takže no. ten telefon by mě tam nic nepřinesl. A zrovna v tomto konkrétním případě, to je trošku blbý, blbý, tam jsme přešli na nový systém, ale v tomhle zrovna jsme udělali krok zpět, že v tomto případě to nemáme tak dobře propojený, že vlastně já si ty informace na ty věži musím do toho počítače nabouchat znova sám. No. Jo, čili nemáme to, protože je to taky daný tím, že ten FIC má jiný potřeby, co k tomu letadlu si potřebuje evidovat, a jiným způsobem, protože má trošičku jiný systém, nebo vlastně hodně jiný systém, ale tu metodiku práce má jinou, tak si tam nezadá věci, které si tam třeba zadávám já. Takže vlastně, když se mě ohlásíš takhle na věži, tak prvé mi jedno, jestli jsi předtím byl na Ficu nebo ne, a ty to taky vlastně, ne, pro tebe to není vlastně. rozdíl, ty se chováš stejně a já si ten, jak jsi to řekl správně, ten takzvaný strip, to jsou, to znáte z těch starých filmů, to jsou ty proužky letový, kam si ten řídící zapisuje všechno, co tomu letadlu řekne. Dneska je to elektronický, tak vlastně asi ten elektronický strip tam zadám, jo, právě ten volací znak typ letadla, odkud kam letí, na jakém bodě, v jakém čase, v jaké výšce vstupuje a potom výstupní bod, pokud to je jenom třeba průlet prostorem. Čili toto všechno ten řídící si tam jako rychle klávesnicí nabouchává a potom se mu skoreluje takzvaně, tomu se říká korelace, tady ty letové data s tím cílem, buď podle kódu, který si nastavíš na odpovídači, anebo když máš mod S, tak se to si identifikuje automaticky díky tomu, když správně nastavíš kód Alfa 2000, tak se to vlastně samo spojí s těma, s těma mýma datama a pro mě už sež vlastně kompletně známý letadlo, protože jsem všechno řekl a já jsem to do toho systému zadal. A pak to můžu teda v tomto případě, kdybych třeba chtěl zase najednou stoupat do téma Praha, čili přejít zase na další stanoviště. Tím, že řízený, tak byl, v tomhle to byl případě... Můj další dotaz, Ano, no? tak výborně. Tak v tomhle případě už tam to propojení, jakoby, nebo ta logika práce je, je, je dost podobná, že jako používají podobný údaj, tak v tomto případě já už jsem schopen, tomu říkáme, napoustovat, že já te, tady ten strip vlastně přepošlu do systému tomu řídícímu, co řídí to téma. Dám ti nějaký skvok, aby vlastně mu se to skorolovalo i u něho. A v tu chvíli vlastně on už potom toto, to zadávání těch údajů nemusí dělat, protože už, už to má ten řidící nachystaný ode mě. Já jsou na Praha Info, když budu přecházet na tebe, tak vlastně říkám všechno, jak kdybych na Praha Info nebyl, mm -hmm. protože ty to ode mě chceš a potom budu chtít stoupat do to téma, takže ty mě přeladíš na Praha Radar. A já zavolám Praha radar a vzhledem k tomu, že on už o mě vlastně ví, co, co jsem chtěl, tak může nastat, můžou nastat dvě situace. Za A, že on mě řekne dobrý den a já mu odmelduju opět všechno, co, se, co chci odmeldovat. To je tak, tak asi ten stát tím případ, ale taky se může stát, že já ho zavolám jenom na ten wake up call, jak jsme se bavili <coughs> před chvilkou a v ten moment on mě řekne pokračujte přímo, přímo vlaším, <coughs> stoupejte flight level 8.0. Tak. Co, a v ten moment já vlastně jsem o ně předběhl, já nenechal mě mm. to říct, ale já, já to nebudu znovu opakovat. Mm. Není, dů, mm. není důvod, protože mm. říká, aha, on už ví, co já chci dělat, protože mm. si to vzal od toho předchozího, takže mu to nebudu vnocovat, nebudu zahlcovat frekvenci nějakýma zbytečnýma informacema, protože mm. on už ten moment, když mě řekl, co mám dělat, tak asi ví, co, co chci co dělat, nazdár nemusím mu to vysvětlovat. Mm. Je to, chápu, je to, jo, správně, to je, to, je tak To je pěkný případ toho, kdy naopak vlastně ten wake up call to urychlí. Protože kdy, kdyby jsi začal mluvit hnedka, tak ty vlastně ztratíš čas tím, že mu říkáš to, co on už dávno, co už dávno ví. Přesně. A takhle tím, že se souhlasil třeba jenom tom volačkou, tak dal jsi možnost, že pokud, že, takhle, pokud je to situace, tak jí hrozně záleží, jak jsem tě z té věže na ten radar přeladil. Když ti, ty řekneš třeba, žádám stoupat tisíc stop přímo vlaším. Tak já buď řeknu, čekejte, budu koordinovat a zvednu telefon a zavolám tomu řídícímu na radar, řeknu, hele, je tady Oscar Kilo a bravo, Charlie, chce letět 5100 e, 5000 stop přímo v Lašim. A teď on buď třeba řekne, jo, povoleno, povol ho rovnou do, do 5000 stop a buď třeba řekne, nech si ho, čili v tomto případě by si ho asi nechal přeladit, ale může mě ho klidně jako delegovat, že já si tě nechám na věžní frekvenci, přestože ty seš v cizím prostoru, a to už my jako ti řídící to mají těma koordinačníma dohodama daný, nebo to je obecný standardní světový předpis otykal, že on sice za tebe nese tu odpovědnost, ale na spojení seš se mnou, že on, on prostě ti nemá, co by ti řekl a může to být pro oba dva řídící třeba vyhovující a ušetříme si vlastně všichni relaci toho přelaďování tam a zpátky. Já což mě jako pilota, kdo za mě nese odpovědnost, mě je zajímá. Jedno, mě zajímá, že přesto, že jsou v témáčku, ale řídící no. mě řekl, že mám zůstat u něho. Pokud ti vyloženě řekl, pak jsou u něho a do téma, to. povoleno přímo v stopy, ty 5000 stop, tak ty se ho neptáš, a, a, a můžu teda do toho to fakt můžu? Jo? Prostě to je zodpovědnost toho říčání. To, to už jsem třiho. taky slyšel, že prostě, že někdo byl zmatený z toho, že vlastně mu povolil někdo hmm. něco, co by neměl. Jo? Samozřejmě nebavím se o tom, že je to služba rádio nebo a, nebo no, Information, tam. To, to jsou to. jiné. Hmm. Ale zase může se stát zase další příklad, který už asi, asi se mohl stát. Poletím budu mít trať přes nějaké témáčko, ale budu na Praha Information, s tím, že se budu chystat, hmm. chystat na, ten, na odladění, takže prostě řeknou, že budu přecházet a na Praha Information mi řeknou, pro průleté má můžete zůstat na naší frekvenci. Že prostě hmm. ten z Praha Information to vykoordinoval, že a. tam není zrovna žádný provoz, říká, Hle, nech si je nech si u sebe, má, hmm. může letět. To je asi taky. Jo? To, je asi taky no, to se může stát. No on ne? tě dokonce i může... Ten information ti dokonce může doslova říct, že průlet téma Praha povolen. Protože on to získal toho člověka. A to není vlastně, protože ten dispečer FITS vlastně nemůže vydat, nebo nikdo nemůže vydat povolení do cizího prostoru, ale on udělal to, ať už na tvůj žádost nebo z vlastní iniciativy, že zavolal tomu řídícímu, který zpravuje to téma, Vlastně za tebe vyžádal to povolení a jo. pak ti ho vlastně jenom přeříkám. to zprostředkoval takzvaně. Ale samozřejmě nemůžeme nemůže na to spoléhat a nemůžu to, si to ne. nemůžu to na tom ficu vyžadovat. Tak. Není to určitě to není automaticky a rozhodně se to nedá vyžadovat. Vyžadovat tak. přesně, tak, tak. jo, že to je prostě něco, co hmm. ten ficák může udělat, může k tomu mít dobrý důvod nebo ten naopak ten hmm. ten téma TMAČNIK, to je taky krásné <laughs> slovo. Může, může k tomu mít nějaký důvod, říká, hle, já tady mám teď spoustu provozů částky, hmm. nemusím se s ním bavit, budu rád, když Stane a vlastně tebe. všichni budou šťastní. Hmm. Leto Ale to se mně kdysi stalo, že jsem letěl z Letňan, já jsem chtěl jít vlastně přes, podívat se na Ruzin, to byla neděle ráno, takže tam bylo, že jsem doufal, že tam bude málo provozu a stáma potom dál do Plzně, tak jsem volal právě na, na Ruzině, abych se domluvil, jak to a bude. říkal, jo, není problém na 30 dní, tam, ale já bych chtěl 2,4, jako kdyby to šlo, to je 2,18 nebo 2,17, nějaký hmm. ten. On říkal, no, šlo by, ale když tak tam nějaké čekání, kam nevadí, já klidně počkám. Jo, dobrý, tak nebo nebo to na zemi, jo, běžte normálně do, do vodochod, jako, že vodochody nefungovaly, že byly vypnuté a ozvěte se mě ve vodochodě. Říkám, takže já se ozvu a CTRkem jako do, na vodochody. Ne, běžte přímo vodochody, volejte až tam. Takže prostě já jsem odstartoval hmm. z Letňán, tak to jsem to propálil pražský, pražským CTRkem, hmm. protože on mě prostě dopředu po už telefonu předtím řekl, mě to povolil. To znamená, hmm. já už jsem samozřejmě, já jsem o mě naladěn, já už jsem poslouchal, ale prostě dostal jsem povolení pro průlet CTR ještě čtvrt hodiny před tím zletem, hmm. že on věděl, že s Letňan vlastně mu nebudu hmm. s ničím kolidovat. Hmm. Jako chvilku mě to, jako dvakrát jsem se po tom telefonu ubezpečil, jestli slyším to, co, co, mě řekl, jako že opravdu má propálit CTR a ozvat se až, až na vodu že je potřeba poslouchat, co ten řidič říká, co mě říká, i když to může být lehce nestandardní a nesnažit se mu vnucovat, že to, co si já myslím, že už má být na jiné frekvenci, protože nevím, nevím, jaká je ta, jaké jsou ty koordinační dohody. To určitě, jako dobrá rada, to bylo, jak byl ten seriál Doletíš, tak to tam právě tam ani říkala, že, že co je nestandardní, je také podezřelé. Takže v tom případě je dobrý se ujistit, že jako opravdu, protože jo, jedna věc se dá pochopit deseti způsoby a pak, jako ten pilot to nevyhraje, když to špatně pochopil. Jo, že hmm. to, takže to je rozhodně dobrý se zeptat. No, to se mně hrozně líbí, když když, se, když děláte vektorování, jak, když jako, že jde, jdeš kur, kurzem na sever a potřebuješ otočit pravou zatáčkou do kurzu západ, že vlastně říkáš: točte, 27, točte pravou zatáčkou kurz 270 opakují pravou zatáčku, nebo já, jako, má, jako, máte přesně tu frazeologii, že prostě tam dáváš najevo jasně, ano, pravou ne. zatáčku, přestože by to bylo jo, kratší tou levou. Zúraznit, že to opravdu myslím tuhle blbost. Ano. <laughs> no a ještě jenom pak se vrátím k tomu, k té tvoji situaci, že seš teda v tom CTR tuřany a chceš stoupat 5000 stop na Vlašim, tak jeden případ byl právě, kdy už bych ti to já teda, když mě to ten druhý řidič povolil, tak už na veži bych ti řekl, stoupejte 5000 stop Vlašim, to je jasný. Nebo by mohl říct, jo, povol mu to a přilaď ho na mě, ten, ten, druhý řídící, tak já ti řeknu, přímo vlaším 5000 stop a přejděte Praha radar 27350. V tu chvíli vlastně tu už máš všechno, co jsi chtěl, takže to je ideální příležitost na ten vlastně ten wake up call, ale ve smyslu, že řekneš jenom volací znaky, protože ten řídící vlastně už ti nemá co říct, on už to povolení ti vydal vlastně skrz tu věž, takže řekneš jenom volačku dobrý den, on ti tak řekne dobrý den, a, a ohlaste, možná, ti to, ohlaste vlaště, možná ti to zopakuje, ale spíš jako nemusí. A ještě třetí možnost, a tu teda hojně využíváme, a ona je užitečná pro obě strany, že právě, nebo takhle, když není na to dostatek kapacity, takže si ty řidící ušetří ten koordinační telefon, že ti vlastně ne, ne, nemáme jako by zrovna prostor ti nějak pomoct v tom, nebo ušetřit ti tady tu jako cestičku. A ty řekneš, že chceš 5100 vlašim, tak já řeknu, rozumím, zatím maximálně 2500 stop a pro vyšší stoupání přejděte Praha Radar 127350. A v tu chvíli vlastně on o tobě vůbec nic neví. Nebo takhle, v počítači k tobě má ty data, čili on se může podívat, že jsi, jsi na něco, něco. Ale ne, neví, že je něco peštý. Takže případ. v tu chvíli, a ani neví, že se mu ohlásíš. Takže v tuto chvíli uděláš vlastně standardně tak, jak kdyby z neřízeného prostoru šel do řízeného, kdy se ohlásíš Praha Radar, rozkarkilo. Gol kilo alfa dobrý den, případně můžeš jako začít mluvit rovnou, že žádáš teda vstup do té má 5100 přímo vlašim a on ti to teprve povolí. Takže vlastně ono to záleží na tom, jak nebo ty se to dozvíš z toho, jak tě ten řidič na té veži přeladí a z toho vlastně i ten pilot pochopí, co má dělat dál. To jsou zeravy, jak toto někdo, kdo s námi nesedí v místnosti, pobere tady, tady ty různé případy. Jo? To, je jako, to to bude docela dílo. Možná k tomu uděláme nějakou infografiku. Já někdy. myslím, že ne, není chyba, když a ohlásím volací a budu čekat. A uvidíš, co, co bude? Co bude následovat, tím bych to úplně zjednodušil. No. A buď ten řídící rovnou mě někam povolí, kam jsem chtěl, s tím, že jak proběhla ta výměna informací, už mě nemusí trápit no anebo mu to prostě řeknu. No. Hmm. Protože ne vždycky je na to prostor, aby se ti dva, no, ten vlastně. no, věžník prostě řídící důleži s Důležité nebo... je, že já vlastně říkám vždycky to, co chcu, jak to tak, chcu, tak, ale tak. samozřejmě, když jsem už mě někdo povolil, pěti, že mám povolen stoupání 5000 feet, to vlaším. A vím, že mě to povolil věžník, ale tady jsou na radaru No ale on už mě to povolil, tak to nebudu Tabi... publikovat, prostě. Hmm. On měl důvodně to povolit, to zná, už si to povolení nebudu znovu vyžadovat. Jo. Hmm, jo Maximálně se můžu, jo, když si nebudu jistý, nebo tak se můžu ubezpečit, ale jako prostě poslouchám, co mě ti lidi říkají ja netrvám hmm. na tom, že mě to nemohl povolit věžní, protože ten má do 2,5 tisíce a to já jsem chtěl pět, tak jak jim ho povolit. To je, hmm. to, je, to je problém váš, jak vy jste si vykoordinovali. Já jsem slyšel, povoleno 5 tisíc vaším, hmm takže mám povoleno 5000 vašim. a, určitě sám nepřecházíš na radar s tím, že si řekneš, no jo, ale teďka vstupu do téma. A musím vlastně, tři, minuty dopředu a to je dobrá To by byl průšvih, protože a, se to stalo, že to letadlo se přeladilo a nic neřeklo. A my jsme vlastně třeba několik minut nevěděli, že už jako dávno utekl z té věžní frekvence a ten na radaru nevěděl, že ho má na frekvenci. A já jsem ho pak volal, až pak jsme zjistili, když ho zkusil zavlat radaru, že už přešel. Jo, že pokud, Samozřejmě, pokud, pokud, pokud dokud... to není napsané v postupech pro to, to dané je, letiště. Jest, což u těch dvě většinou nebývá. No, standardně, že? pokud ten řidič si neřekne, přejděte někam, tak se jako rozhodně nepřelaďuju, protože z toho jsou většinou ty nej, nebo ne nej, ale jsou z toho docela komplikované situace, protože nikdo neví, hele, On by se přeladil. Nebo je nějaký průšvih, nějaká nouze, nějaká nestandardní situace, nebo v krajním případě třeba nějaký únos, nebo nějaký... Ale to jsem viděl krásnou historiku někde v Americe, že takto prostě nějaký provoz, prostě v nějakém době, kdy toho provozu bylo málo a, a, někdo, kdo už letěl tu trať po XT, prostě lítali to pravidelně, no a že prostě šelo to jednoho řídícího a ten řídícího zapomněl přeladit. A vyletěl, vyletěl z toho oblasti pokrytí toho jednoho řídícího, No a už se ho nebyl schopný dovolat, no tak, byl naladěn, tak se naladil na toho dalšího, protože už věděl, jak to tam funguje, no a teď, ale nebyl, nebyl tam přeladěný, no a teď se ten řidič, že ho zhánět, tak ten řidič na, to, na té další stanici ho zavolal, jestli je na jeho frekvenci a Borec odpověděl, ano jsem, ale neměl bych být, <laughs> jo, protože to, je to vyřešil, samozřejmě potom je to, dá se to vyřešit 121.5, že, jako takovou mm. situaci, ale prostě ten Borec věděl, kam ho přeladí, ale už to vyřešil to tady, tak no. neměl bych být. A nevím, kdo to, jestli ty z toho možná nevyprávěl historku o tom, jak nějaký žáček, že letěl instruktor s žákem a ten si tam chystal podle papírku, že tu e, větu na toho řídícího, co bude požadovat a tohle, jenže oni ti dva řídící, ne. ten jeden z kterého přecházel na toho druhého, tak ten už ti už Ono si to, to spolu bylo dobrořili. malinko jinak, to my jsme letěli, letěli jsme, do Štokerau se snou, mm. že to byl vlastně první let pro toho kluka do zahraničí, jsme mm. se domluvili, že jo. tam poletím, jo, jo, jo. já budu komunikovat a zpátky to poletí on, jako a teď si to zkusí tu komunikaci, no a takže na zemi měl na papírku nachystané prostě Vienna Information, Oscar Kilo, Golf Kilo Alfa, dneska lítáme, a to byla opravdu Golf Kilo Alfa mm. tehdy, a že prostě jsme po startu ze Štokerau, tam měl místo, v kolikáté minutě jsme odstartovali a, a že teda žádáme o, o aktivaci flight planu, destination lima, Kilo, Kilo uniform, všecko. No a my jsme odstartovali z toho štokrál. Ten dotyčný se ozval na Vienna Information a oni nám akorát řekli z že máme ohlásit hranici. A teď, já si dotečka, já už jsem to vykládal moc krát, jo? možná už to je v tom prvním díle, já si pamatuju, tak jen stoupali a já jsem z té pravé zedačky viděl ten takový smutný, nechápavý pohled. Jako já jsem mu to chtěl říct, já jsem mu to všechno. A říkám, co chceš, máš podaný plánek, protože ten Borec z toho Stockerau ten vzlet dal na, na výdeňský Fic, takže ten řidič prostě to zjednodušil na maximální možnou míru, hmm. tak jsme otočili směrem hranice a letěli jsme domů. Ale vyloženě ten člověk byl z toho zklamaný, já jsem říkala, vidíš, máš plánek, všechno a nemusíš nic vykládat, všechno funguje, jo, prostě hmm. ne, není potřeba meldovat za každou cenu, no. Vyloženě nevhodný případ pro, když si s někým chceš procvičit komunikaci no, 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 v zahraničí, no. tak si vlastně ani nepopovídá. Mm -hmm. e, ale tam ještě, prosím tě, jedna taková věc, je vstup do řízeného prostoru si můž, musím vyžádat tři minuty dopředu, že? Tak hovoří. To, že no, to je dobrý, ale ještě k tomu to přesně se mi no. hodí, ještě. No, že po, podobně je to i na řízeném letišti na zemi? Tam, tam, si myslím, že to můžu říct téměř jistotou, že asi všude, na každém řízeném letišti si ty řídící ty informace předávají naprosto kompletně se vším všudy. Takže možná to totiž někoho zmátne, že třeba když by byl někde jako na, na groundu, nebo někde mají ještě i delivery, tam dostanu povolení, tak když se potom přeladím na ground, že chci pojíždět, No tak neříkám znova, že jsem cestná bla, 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 odsuť tam a tak dále, protože na tom delivery už mě to povolení vydal a vlastně to zadal do toho systému a na tom groundu už přesně on ví, co, co se mnou bude a co já bych si přál. Pustí mě na vyčkávací místo, tam mě přeladí na věž a zase. Jo, není to tak, jako dovedu si představit, že nějaký začátečník si říká, no jo, ale ten, nová frekvence, nový stanoviště, jak on může vědět. Jak on může vědět, že já letím do Karlových varů, že? No a já nemám Ve skutečnosti ti říci, buď, buď stojí fyzicky vedle sebe metr a řekli si to, nebo to je vymyšlené že to automatizovanou výměnou, nebo kombinace obojího, případně si to je na větších letištích, to je rozdělený ty stanoviště do více místností na té věži, tak si to můžou zatelefonovat. Ale stoprocentně na každém řízeném letišti ten věžník, na který ho budu přeladěn z groundu, určitě přesně ví, co jsem dostal za povolení a přesně ví, co mám letět. Takže pozor jako na nějaký deviace od těch povolení, protože on, on moc dobře ví, co mi ten delivery <laughs> povolil. Za, za A pozor na deviace a za B nemusím to opakovat, protože on to ví. Už tak, dá, přesně. No. To, už, to by jenom právě přesně zdržovalo a to si myslím, že snad jako není případ, kde by to takhle nefungovalo. Jako. Tak já jsem tady s tím předávání informací, se stalo kdysi v Americe, že jsem se ozval na ground, jo? dostal jsem pojíždění, dojel jsem na vyčkávací, tam jsem nějak už byla nějak, jsem se nachystal, dal jsem Ready for Departure, bude dal klid re, for Takeoff, tak jsem odstartoval. A až jsem byl po startu, říkám ty frekvence groundu protože tam byl jeden člověk na obou těch frekvencích Aha. a buď si toho on nevšiml ani on, anebo říká, ale kašlu na něho však, hmm. je to jedno. Takže prostě normálně jsem tady tím, že, hmm. jak, že ta informace vlastně, že on vý, měl tu informaci, tak jako vůbec jsme neřešil, když jsem ho startoval na, na frekvenci hmm. groundu, ale měl jsem vzlet povolen, takže v pohodě. No. Tak to tam typuju, že pravděpodobně měl ty frekvence takzvaně skaplovaný. Že jako propojený, že máš sice jiný frekvence, ale skrz tu jeho radiostanici ty když zavysíláš na ty frekvenci groundu, on to přijme a ta radiostanice to vysílá, převysílává to na frekvenci třeba věže. tak to je to, co je Praha Information. Že? Je to, ano, to, vlastně tak to funguje. Jo, když se budete někdy divit, že nevím, nízkou územně třeba u Kunovic na Praha Info, na sektoru Morava uslyšíte někoho u uchebu, jak se hlásí, taky nízko a tak to je podle Budete toho, jak oni si... to, podle, podle no. provozu, jak to mají rozdělené, no. že v době nízkého provozu asi celou republiku, no. všechny tři frekvence obsluhuje jeden člověk, asi ve dvě hodiny ráno je zbytečná, aby tam, no. aby tam bylo víc lidí. No a když bude víkend a budou, vši... budou všichni lítat a všude výsadky, tak už to budou tak asi to tři rozvědlený. lidi, bych tak odhadl. No. Takže není to zázrak fyziky, že někdo z Chebu se dovolal až do Kunovice, ale je to tak, že to chytil vysílač, respektive přijímač někde, na myslím, na kopci písek, nebo teď nevím přesně, který tam je prostě do Prahy nebo do okolí Prahy a, a od tam to vlastně teče zase drátama do, do vysílače, který, když teda já jsem naladěný na sektoru Morava, tak ten vysílač je u Brna vlastně na kopci hraničky u Šlapanic a ten vysílač vysílá to, co slyšel ten písecký e, přijímač od toho pilota, takže tím se to ke mně vlastně dostane. Hmm. A ten důvod, proč to tak je, pokud si někdo láme hlavu, tak aby si ty piloti neskákali do řeči. Protože kdyby ten řidič si měl Tři frekvence, kde se vzájemně nikdo neslyší, tak sklidně na třech zaraz se může začít někdo hlásit, protože on tam má ticho. Jo, takže tohle je zásadní, když, když jeden řidič je na více kmitočtech nebo kanálech, tak, by, tak to musí být takhle skaplovaný, aby se ty piloti taky hmm. slyšeli. No, ale když si u toho pokrytí Praha Information, tak jenom taková perlička. Letěl jsem vlastně na uh, severem Moravy, potom vlastně přes okraj Slovenska do Polska. A naprosto fantasticky je tam vyřešené pokrytí, pokrytí Praha Information. Já jsem měl naladěný těch 136, 275, jenom jsem to poslouchal. Proletěl jsem na slovenské hranice nebo přiletěl jsem hranice a možná za dvě za tři minuty už jsem ten provoz na Praha Information <laughs> slyšel velice špatně. Hmm. Fakt jsem na to hleděl, že prostě, jo, nevím, jak to mají udělané, nebo jestli, ale potom teda za chvilku už zase byl trošku slyšet, ale fakt, tím přeletem, jo, tak je, tím přeletem hranice byl ten příjem Prime Information špatný. Do té doby bylo, to bylo perfektní, mm. bez problémů, ale prostě to mají to asi naladěné tak, aby to pokrývalo mm. to území, které to má pokrývat, mm. ale ne zbytečně okolo. To asi jo, no. No, no, taky každá frekvence má nějaký svoje ochrany, jako prostory, nebo ten... hmm. protože že jo, těch frekvencí je relativně málo, nebo hmm. to byl taky důvod, proč se přišlo na 833 dělení, že už docházely frekvence pomaličku. Takže ono vlastně je i nežádoucí, je to aby, to, aby, to, bylo slyšet někde v... hmm. hodně daleko. Jo, to je, je ta, představa, jako když, že budu poletět dvě letadla z za a poletí Karlovy varu a budou se chtít domlouvat. Říká, pojď, půjdeme na naši, to je daleko, to nikdo neuslyší. Jím, že u Karlových varů už může být hmm. v ochranném pásmu nějak jiného letiště, které má tuto hmm. frekvenci. klidně velký to proto... Přesně. No. A ještě nejlépe, a, a to se teda stalo, to, to dám k dobru, to vykládal pan Valenta, jestli nepletu to jméno, z ministerstva dopravy, jak vždycky na těch seminářích hmm. je a vykládal tady ty věci kolem těch jako, jako by nekázně na těch frekvencích, to už je teda nevím kolik let. Tak došlo k incidentu, kdy v, myslím, že v Karkonoších to až snad dokonce bylo tak lítali nějací paraglidisti v termice, naladili si, já nevím, jestli náhodně nějakou frekvenci, prostě si naladili nějakou frekvenci, a shodou okolností to byla, jestli si vzpomínám dobře, siliačská věž jako na No, shodou. říkáš to pěkně, ale uh, oni nelítali v Krkonoši, oni lítali někde tam poblíž. To bylo blíž? To bylo, já si myslím, Je že tak, to bylo já jsem myslel, blíž. že Krokonoš. ale to, to, na tom nic nemění. Ale Krokonoš by to tam, šl... toho siliač asi slyšel. No, k tomu ti ještě řeknu no. jednu věc, která byla ještě, ještě kurioznější teda. ale k tomuhle tam šlo o to, že vlastně oni... Tím, že měli samozřejmě méně výkony rádia, nějaký asi ručky, jenom ti paraglidisti, než měl ten řídící vysílači a ten a tam šlo totiž o to, že odlítal nějaký francouzský vládní speciál kozmenského letiště a musel tam, já nevím, půl hodiny čekat, protože se nemohli ten řídící s pilotem dostat na frekvenci, protože oni velice dobře slyšeli ty para paraglidisty kde si tam říkali, ty tady nad tím kopcem jsou tři metry, Vário bylo slyšet, tak tam pípat, úplně nadšené výkřiky. A prostě tam to letadlo stálo a všichni čekali, až si dopovídají, protože vlastně oni si nemohli vydat žádný povolení. To, co na tom právě bylo, to, že oni samozřejmě do toho zkoušeli vstupovat, ale ty parachladisti je neslyšeli. Tím, že vlastně byli relativně daleko a neměli, nebyl tam prostě tak dobrý příjem, hmm. takže se může stát tato situace, což teda velice nedoporučuju, da... povídat si na náhodných frekvencích, protože při té hustotě frekvencí, hlavně ve střední Evropě, je téměř jistý, že někomu kecáte jako někde, kde nemáte no, a, a, naprosto s vy ho ani nemusíte slyšet, ale Myslím si, že známe plachtaře, kteří, jo, teď to se, ten dotyčný se určitě poznává, protože mě te, to jeho úřední rozhodnutí o té pokutě mě propůjčil a použil jsem to na nějakém školení, jo, že prostě kluci na závodech si vybrali nějakou frekvenci, že ne, budou na této kecací frekvenci. No, chytli je, a dostali normálně jako tisícové pokuty za to Jo, několik tisíc pokutů. Takže prostě používejme, na kecání, používejme kacací frekvence, anebo používejte ty, ty frekvence tam, kde se mají. Prostě nelze používat frekvenci někde jinde, protože neví, nevíte, koho budete rušit. Jo, je to, je to špat... kecání přece jenom, ono by to mělo souviset s tím letem, ano, a by to je nebo respektive kecání by se nemělo dělat vůbec, já jsem to asi. Ale... A nebudem to stříhat, já to, klidně to tam necháme, jako no, ale opravdu prostě rádo by se nemělo zneužívat. Samozřejmě, pokud je to v rámci bezpečnosti, Skeletu a tak, tak je, hmm. to nemusí být frazologie, ať je to prostě jasné, ale hmm. vykecávání toho, kam půjdem na oběd nebo kde byl jaký šprájc, jako už hmm. už, je, už prostě nepatří tady do toho. Hmm. Jako když se ti plachtaři řeknou jednou za čas, že tady někde už je rozpad, Pepo neleď tam, že letí za ním a tím mu chrání v přistání hmm. do pole a tak, tak to ještě jako je ve vztahu i k, vlastně k té bezpečnosti, dá se říct. Ale a hlavně to nemusím říkat každou minutu, že a teď mám pěti metr a už jsem tři kilometry od pásky. tady! prostě. No a te, te teď mě napadla kvízová otázka. Aj, aj. A předesílám, že sám na ní, nema, sám na ní neví, nevím odpověď. Jaká je frekvence pro skupinové lety? Tady ta kecací frekvence je to jsi, motorová. To, to mě no, zajímalo jestli si to z paměti někdo pamatuje. Jako... No, já totiž neznám nikoho, kdo by tu frekvenci uměl. <laughs> jako vím, že to je v iPu a jako klidě bych ti to hnedka našel, a, ale. Je to jiná, i na i, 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 i mapě, ale já ji fakt taky no, neumím. Ale z teda to nejmení. Je to úkol pro nás všechny, naučme se to používat, <laughs> jo. Protože vzhledem k tomu, že to nikdo nepoužívá, nikdo to neumí. No, by měl být docela klid, ne? To je, vidět, to je, vidět, že tam teda fakt nebyl, protože tam teda vůbec není klid. Tam není klid? To pra, a to je právě stížnosti, proto vy, vyrobili víc těch plachtarských frekvencí, protože tam se nedalo dostat ke no, sloubu. počkej, to jsou plachtařské, ale a, ta motorová. I na té motorové je... jsou, teď myslí, jsou taky už dvě, nebo nebudu kecat, pak je ještě Já, balonová. Co jsem, na ní, co, jsem na ní kdy byl, tak tam byl klid, jo, ale možná si... No asi... záleží, jak, jako vím, že když jsem se tam naladil vždycky v hezkým počasí, tak jsem to vzdal a rovnou jsem si říkal, tak si prostě jako tady nebude nic říkat, protože tam byl takový šrumec. Na ty plachtařský. To, to byla myslím ta motorová, <těk> Ne, sám, to bylo. My jsme totiž letěli v kluzáku a nevím, jestli to byly nějaké závody nebo něco. A šli jsme na tu plachtařskou a tam prostě tam to nešlo vůbec. Tak jsme si říkali, hele, jdem na tu motorovou, tam určitě nikdo nebude. Tak jsme šli na motorovou, ano, sice tam bylo víc, víc, volno, ale taky si tam nějaká formace si tam něco říkala, na to to především je ve skupinovém letu, že? Vlastně tak. A, a, teď my jsme tam začali jako, jo, ale tady, a teď jsme něco taktizovali a hned nás tam spražil asi nějaký instruktor, že to je motorová frekvence, běžte na svou, jako. a, mě, a, měl pravdu. ale byla vidět ta nevraživost, jako, že co ten plachtař tady dělá. A pak se. jsme... To stěli, je jeden ale víc. No jenom, ještě jsem si vzpomněl, jak se zdivil, že skoro by nemohli být slyšet ti parašutisti. Tak to je taková jako spíš jenom historka, jako to úplně nesouvisí s tímhle, ale stalo se mi to v Tuřanech na věži, že najednou z ničeho nic, a to bylo nějaký léto, modro nebes nad celou Evropou, nějaká velká masivní tlaková výše, všude modrý slunko a to, to právě na to mělo vliv. Že najednou z ničeho nic se mě ozvalo, nerozuměl jsem právě tu volačku, ale najednou to bylo nějaký, že, že co že něco, cleared to Stockholm, bla, bla, bla. Říkám, co, počkej, kde, kdo, co? Kdo, jaký Stockholm? Tady žádný plán, do Stockholmu nemám. <laughs> tak říkám, že jako, že se je gen, opakujte tohle a, a, nic, ne? Za chvilku se ozvalo zase, to byl myslím nějaký finér nebo něco, že Crossing Runway 27. Říkám, cože? A, <laughs> my máme taky dráhu 27, že křižuje někdo. Tak já říkám, pane bože, co se tady děje? Já už jsem se zbláznil asi, ne? Tak si to není možný. Tak volám technikum na sál, že jako, hele, člověče, slyšíš to, to je nějaký divný tak jsem hnedka jako do našeho systému zadal, že už jsem slyšel ten volací znak, fin, yeah. finér něco, tak jsem zadal do systému Finér bla, bla, bla že kdo si to spletl a, a, nebylo to v tom systému, tak jsme, tak jsme si říkali, to prostě není možné jako letadlo, který neexistuje. No pak jsem to zkusil dát do flight radaru a nekecám, to letadlo bylo, myslím, že to byla Kréta v Řecku a normálně já jsem ho slyšel úplně pětku. oni mě neslyšeli, nikdo neodpovídal. Ale a řidič jsem taky neslyšel, jenom dvě letadla. On tě možná slyšel říkat, jaké brno, my jsme na krétě, ne? <laughs> no ne, jako na to se again třeba nikdo nereagoval, jo. A, hmm. a, pak teda ti technici se na to dívali, říkali, to, to není možný, jako ne, to je blbost. Tak, tak jsem říkal, fakt se podívej, přehraj si to přesně toto letadlo. A pak jsem si všiml, že fakt tam mají stejnou dráhu, jak my, nebo dokonce dvě tam byly. A jedna byla stejný číslo jako naše, kterou tam křižovalo to letadlo. Tak to pak jako vyšetřovali, že jak je to možné, že přece ty frekvence jako by měly být dost daleko od sebe, to, co říkal Vítě, aby se Nemohli, jako aby tam nemohl být ten, tento konflikt. No a to zrovna byla nějaká fyzikálně naprosto mimořádná událost, že ta, jestli přes ionosféru, nebo přes to se to vyzařuje, tady ty rádevý vlny. To snělo hodně dlouhou vlnu teda. <laughs> <laughs> Možná ještě dotaz tady k tomu vstupu do CTR téma. Samozřejmě, když jsou, na, když jsou v CTR jako řízený led na spojení s tebou, a chci vstoupit do, do téma, tak samozřejmě ty tři minuty není můj problém, to je tvůj problém. Jo, když prostě já budu chtít stoupání, tak nemám řešit to, jestli budu Praha radar volat tři minuty dopředu nebo dvě minuty dopředu, nebo mě do toho prostoru pustíš ty, protože já jsem řízený let a ty mě takto řekneš, co s tím mám dělat. No, já vlastně nemám ani jinou šanci. Já ne, jo, když, ty, když jsou u tebe, ty mě nepřeladíš, tak jako jak já mám dodržet ty tři minuty, hmm. abych tomu řídícímu mu dal, dal šanci. Jako nějak, jo, tak... Ono mimochodem je to, to toto platí čistě, nebo takhle, toto není jakoby standardní pravidlo, které by platilo všude ale zrovna Praha, Brno, Ostrava, a teď nevím, jestli Karlovy Vary to mají nebo nemají, tak v Ipu je napsaný, že VFR lety, které vstupují, teď se přiznám, že... se možná si, z neřízeného místí, prostoru. Jestli tam dokonce není napsaný, no. že z neřízeného prostoru, takže se mají, hlad, nebo mají žádat jako vstup tři minuty před vstupem do CTR nebo do téma. Takže je to jako by vlastně nestandardní pravidlo, který... A já si myslím, že to je ale tak nějak to je jako všeobecné pravidlo, ne? Všeobecně právě to není. Všeobecně to, ne? to, není ty tři minuty ale dopředu. Ty, ty já mám... tři minuty jsou nad rámec jako standardu. No. A standard je dvě nebo nic? Standard nebo... myslím nikde není. Já jsem měl, já mám zafixované, že ten standard je prostě jako tři minuty dopředu, že to platí no. u všeho. Jako takže. rozhodně to je dobrý standard. No určitě je to dobré, že? <laughs> Nikdy prostě... ti to neuškodí, ale v IPu je to vyžadovaný jako explicitně takhle u těchto letišť, no to třeba neví. A hodně lidí na to taky kašle. A ono taky, ti, kdo na to kašlou, tak to dřív nebo později vytrestá. Jako jo, že vždycky vidím, že se blíží nějaký cizí nebo neskorelovaný jako neznámý letadlo k ctr a prostě na frekvence je zaneprázdněná a teď už vidím, že už půl minutky před hranicí CTR jako furt nic. A pak se teda ohlásí a já na něho nemám zrovna čas, takže mu řeknu čekejte a řídím dál, nebo čekejte, break, break a bla, bla, bla. A teď je vidět, jak na tom radaru to letadlo, když to teda udělá správně, tak prudce zatočí a začne tam jako nečekaně vyčkávat. A to, to naštěstí neslyší, a... co, ta slova, co padají na palubě. Jo? A v horším případě teda letí dál, což jako občas se to stane, to je teda fakt blbý průšvih, protože ten řídící vyloženě jako očekává, že mu, nebo no je to jasný, že do toho prostoru to letadlo nevletí. Ale proto je dobrý, nebo no na to to tam i je, aby vlastně, že jo, já jsem říkal, co všechno si ten řídící musí k tomu letadlu napsat. A když na to zrovna nemá čas, tak on třeba ještě dodělává jednu věc, mezi tím potřebuje rychle zavolat tomu dalšímu ředícímu nějaký koordinační hovor kvůli něčemu jinému a teprve až potom se dostane k tomu, že si ještě zpětně dopisuje ten váš údaj nebo něčo, někoho jiného a, a, najednou se tam ozve další letadlo, který za pět vteřin rychle potřebuje a ideálně zkrátit, prosím, a proti dráhu, já spěchám, víte, jo, a to je úplně nejhorší, jako, že, že toto někdo očekává, že prostě celý, celý vzdušný prostor se zastaví, protože on zrovna spěchá. Já myslím, že se to perfektně vystihl, protože normálnímu pilotovi by se to nestalo. Tohle to jako, že by doletěl k hranici CTR a tam na poslední chvíli se dozvěděl, že musí vyčkávat, hmm. ale stává se to běžně a e, pravidelně přesně těm, co vyžadují takový to, jakože a já bych tady potřeboval ještě a tady bych ještě průlet nad dráhou a pak bych ještě tady se podíval na chvíli a pak mě ještě povolte úplně nějaký nesmysl. Takže to prostě tyhle ty lidi to přitahuji, hmm. nebo tyhle ty piloti to přitahují, no. Tady ty, Bu, buď tady, tady tyhle, ty tady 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 no. nebo spěchače. Ty Mně se všude. líbí, jak to glosuje jeden náš kolega, že Letadlo je připravené na všechno, spouštění, rychle potřebujeme letové povolení a budeme ready do dvou minut. A VIP cestující čekají v zácpě na D1. <laughs> tak to bylo z tohoto dílu všechno. Děkujeme, že jste s náma vydrželi. Těšíme se na vás zase někdy příště, těšíme se na vaše náměty na erguru.cz, klidně se ptejte, pište nám typy, co byste chtěli, chtěli, aby jsme tady probrali. No a zase někdy naslyšenou. Naslyšenou. naslyšenou.